Celka, která rezonuje napříč digitálním světem. Anička Slováčková zdokumentovala svou cestu, během které porazila rakovinu. Teď ale sbírá vnitřní sílu na to, aby tento záznam publikovala. Jsem si jistá, že ta správná chvíle určitě přijde a že autentické záběry z léčby pomůžou třeba těm, kteří právě prožívají stejný příběh. To, čím si prošla během léčby rakoviny prsu, se snažila Anička Slováčková zaznamenat na mobilní telefon. Až přijde ten správný čas, podělí se o své intimní chvíle se svými příznivci. Nemám odvahu na to si ty videa pustit, takže čekám, až tu odvahu seberu a budu trošičku díl po tom, co to všechno jako zmizelo, než jako takhle krátkou dobu, protože je to celý ještě nějaký jako moc živý a jakoby není to úplně sranda si tím procházet a nechci se do toho hned zase psychicky vracet a se stříhávat něco, kde vidím, že jsem jako na dně a je mi zlé a podobně. To je opravdu jako mapování vlastně i sama pro sebe, to nebylo vyloženě jako ahoj lidi, dneska je tohle a tohle, to nebylo prostě vytvořený jako si youtuberi dělají vlog, to bylo fakt vytvořený jako něco v uvozovkách na památku, abych měla nějaký ohlédnutí. Odstřihnout minulost v tomto případě úplně nejde. Navíc se slovem rakovina se zpěvačka setkává skoro každý den. S prosbou o radu se na ní přes Instagram obrací spousta lidí. To, že mi ženy, ale i muži píšou na tohle téma, je naprosto běžná věc. Někdy mě to rozčílí, protože prostě napíšou ve zkratce zprávu. Nahmatala jsem si bulku, ale nic s tím nehodlám dělat. A vlastně tu odpovědnost takhle na někoho přehodí, přijde mi to úplně jako špatný přístup ke všemu. Já jim na to vždycky napíšu, že si myslím, že by neměli oddalovat návštěvu lékaře a dávat si na to pozor, protože ten čas je samozřejmě strašně zásadní a chápu, že má spoustu lidí strach, ale hodně lidí si neuvědomuje, že tím přístupem takovýmhle sobě můžou naopak uškodit a může se z ničeho stát něco. Naštěstí už je Anička z nejhoršího venku. Prevenci, ale i přesto nepodce.